Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team here. Nigga, started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team here. Nigga, started from the bottom, now we're here. OK, zdravím všechny bratry a sestry, vítejte mého dalšího videa ze Skyblocku. A dnes je to již třetí díl. A jak se můžete všimnout, nemám žádný věci, protože když jsem začínal, tak jsem spadnul dolů. Já myslím, že se úplně asi zastřelím za chvíli. V dnešním videu se chci dostat do Netheru. A to udělám asi jednoduše. A pak bych chtěl dokončit tamhle tu věc, která nevím co to je, ale spadnul se nám tam teda. A teda asi už si uděláme ten portál rovnou a teďka tak trochu okopíruju Pedra, protože to udělám úplně stejně, jak to udělal on. A ty vole, já nemám vůbec nic, tyjo. Ty, já jsem spadnul, já se normálně zastřelím lidi. Takže další, tyjo, je dřevěný krumpář, no to je teda úžasný. Pane bože můj, no ty vole, jak jenom já ani neumím mluvit, ach jo. Ach jo, nás tady natěžím aspoň jen tak, nevím kolik, tak 10. No tak 15, ok 15, protože nevím, jestli mi to všechno vystačí. A hlavně doufám, že ten portál postavím dobře, protože já zabiju, jestli ho nepostavím dobře. Protože to bych musel zase celý Skyblock úplně celý od znova, což bych fakt jakože nechtěl. 9, 10, 11, jo 11. Ach jo. 11, 13, 14. Teď to bude 15, myslím. Výborně. Tak, uděláme se jako první krumpáč. Je tako, že já už nemám ani styky, ty vole. Je konec, tohleto. Bože můj. I počkejte, já mám tolik, jo, tak to se udělám asi hodně. A počkejte. Ne, bylo jedno míň, protože já si musím nechat na portál ještě koblíky. 4 koble, myslím. Tak já tady takhle asi, kde uděláme portál. Takhle asi někde ještě udělám 1, 2, 3, 1, 2, 3. Teďka už to asi začím. Kolik musím mít portál? Jo, takhle. Takhle portál. Nevyhazuj věci, nevyhazuj. Tak, takhle. A teďka věc, co chci udělat, je, že za to bych si ještě udělal takhle. No, prozatím takhle. Padá to fakt hrozně, to taky nic nebo víte co, já udělám ještě jednu věc, tady to vykopu a hodím sem tohle. Tady bude portál, ok. Takže tady a tady musí být tohle, tady a tady musí být tohle, no fakt do logic, ty vole. 1, 2, a teď jak je to vysoký, 1, 2, já se nejsem vůbec jistý. Počkej, takže když si tam takhle stoupnu, 1, 2, 3, 4, 5, jo, už vím, takže 1, 2, 3, hele, nemůžu to už jo, změnit, nějak, takže Conway, udělej to dobře. Má, ty vole. Jedna, dva, co? 1, 2. Ty kráso, teď jsem to málem dal někam jinam. To bych asi... Jo, já jsem to postavil dobře, haha. Like a boss. A teďka teda kopíruju tu Pedrovou metodu. A, nebo metodu, já nevím, jak tomu mám říct, ale hlavně si potřebuji ještě vykopat trochu koblu. Protože, no vidíte za chvíli, jak to udělám. Vykopu si asi tak 5 aspoň. Tak, teď dělám tu věc, že držím shift. Udělám tu věc, že tady udělám takovouhle džuznu, ale já nevím, jak to udělám.
Je, víte co, už vím. Já si tady vypojčím vodu. Takhle. Tak, tady si pustím vodu dolů. Tak, vemu si ten, tak. A hlavně nesmím spadnout. Takže jak to udělám, rychle přemýšlej, Kenway, přemýšlej. No do šajze. Nebo i když tak by to asi ne, nevím, jestli to tak vyjde. Tak to asi nevyjde, podle mě, to prčic. Tak já tam zkusím udělat takhle. Ne, já to musím udělat tak. Ne, takhle ne. To prčic, já to snad nevykopu. Nebo teda nevykopu, já už to snad neudělám tohle. Nevzal jsem to, to je super. Takhle. Plavu, jako já doufám, že to dělám správně, jo. Vypadá to, že nedělám. Nedělám to správně. No prčic. Teďka mi spadne kobl. Jesus Christ, z toho by se jeden zbláznil. Jak já to dělám. Jak to udělat? Vy si tam musíte říkat, ty vole, Kenway, ty jsi úplně cripple. Jenže je to pravda, já jsem cripple. Ježišmarja, jak to udělat? Jsem úplně jeblej, normálně, ty vole. To jsem kouřil, bože. Nic neříkám, super, v pohodě. Tak jak to udělám? Takhle. Jako ono by se celkově vzato nic nestalo. Doufám. No takhle. Vemu si tu něco šklivou a hodím ji sem. Dělám to špatně. Ok, takže ještě o jeden blok dolů to musí být. Očividně teda. No očividně, on to musí, jo, takhle to musí být. Takhle? Že by... Není to jak moc nízko. Já jsem v klidu, jo. Nebojte se, nedostávám za chvíli srdeční infarkt. Já už jsem se asi dostal, ale to nevadí. To je konec. Já se tady ještě trochu nakopu. Že by už teďka... A doufám teda jako, že jo, protože jestli by to teďka nevyjde, tak to se zblázním. Tak. Jsem si řekl, nemám lávu, tak. Wow, teď jsem zase málem sletěl. Tak jo. A vemu si... Jo, já to mám u sebe, co? Jo. Vemu si tohle. A to musím dát nad to. Takhle. A teďka by to tam mělo se teda objevit, takže teďka asi budete mít timelapse, takže 3, 2, 1, timelapse. OK, takže konečně je tady ten debilní portál. Já u toho sice nemám animace, to se omlouvám, ale vypnul jsem si, aby se mi to nesekalo. Snad vám to nevadí. Tak vybereme, vrátíme ji sem a konečně, pane bože, já si radši všechno dám do česty, protože kdyby náhodou, že jo, se to nějak pokadilo, tak abych neumřel, a jako vidíme. Tak tady, dobrý. Houby. Tady to musím vzít opatrně. To by mohl být další zdroj jídla. Krása. I břízu tady máme. Tak a tady to máme samozřejmě na nekonečný zdroj vody. Čestu ještě brát zatím nebudu.
Jdeme zpátky, já radši držím shift zase. Jo, pardon. Tak, konečně mám věc. Co děje? Čáte si zrandu? Rychle něčit, tak se opadne sapling. Jak to? Proč? Jak to? Počkat, the fuck? What's it? Proč to začalo sakra hořet? Tak to je teda zase dobrý buk, no. Proč to začalo sakra hořet? Proč ale? The fuck, jako... Tak tohle jsem teda jako... nepochopil. Co to bylo? To dělá ten portál určitě. Ho zničím, dám ho pryč. Tak a jdem se udělat nekonečný zdroj vody, což bude obtížný, protože pod sebou už nic nemáme, což je blbý. Ne, což bude blbý, ale což je blbý. Já si vemu tohle. Počkej, proč to kopat, že já jsem... Panebože, já bych všechno kopal normálně, já budu dělat základy, ty vole, někde. Takhle. Počkej, proč to dělám z hlíny, to nevadí. Dobrý, no. Jsem zase málem sletěl. Se z toho blázním. No, pak ty krajní hlíny musím nějak dostat dolů. Se mi asi nepovede. To je špatný. To je špatný. Dobře, takže jedno sem dáme, to rozbijeme a bereme si tohle. Vemu tohle. Dám ji sem a máme nekonečný zdroj vody, takže můžu dát sem. A já si myslím, že si asi uděláme tu lepší farmu, akorát tady to tady nechám, protože nechci, aby se mi to že zničilo. Nebo zničilo. Aby, jako, jak vám to mám říct, aby to zase nemuselo růst celý od znova, jelikož já nemám jídlo, tak to by byl velký problém. Tak, začíná teda den, noc, právě naopak. Abych potřeboval kosti, kdybyste se ptali proč kosti, tak vlastně, když si tady ty na to použiju bone který se dělá z kostí, tak mi vyrostou a bude z toho asi tak 15 hub, že jo, jako vyroste a když je ta velká houba a když ji zničím, tak mi z toho vypadne asi tak 15 hub. A z toho by to by mohl být další můj zdroj jídla. Polívky, že jo. Tak, tady mám to, tak já si tam, jsem taky ne, protože tohle musím vzít. Jsem prdnu asi tak 2 ze zbytku dělám. Tak. Vypadá to, že asi půjdu těžit chvíli. Já tam vrátím tyhle věci. A půjdu těžit, uděláme si meč a podáme na příšery, který se nám tam spavnou. A další ráno to dostavíme. Na to už bude stačit tak. Další ráno dostavíme tu plochu, kde oni se budou spavnovat. Já jsem právě přemýšlel, že bych udělal jenom takovouhle plochu a že by žádnou motrapku nedělal, sice by to bylo asi, no asi určitě by to bylo lepší. Nevím, zrovna Enderman tam musí být, no to je tak schvál prostě. Takže já tady kopnu tyhle 2. Že tam pavouk vidím. A zastavím to za sebou. Kdyby teďka chcípnul, tak mi to nic moc to neudělá, ale to Endermana se bojím. Tak, kdybych ho měl bouk, že jo. Teď jestli se mi někdo se spavne za zádama. Pavoučku. OK. Tak to bylo docela hustý. OK, tak já asi tady někde počkám a tak. Čekáme si tady, až se nás spavnou, tak půjdem. Já se doufám, že se aspoň spavnou, teda, když už to tak říkám. Parkour. Tak, já se počkám asi tady, už je tam pavouk teď. Teď tam musí se obět, to je hajzlík ten pavouk. Proč oni chodí po těch okrajích ty pavouci, jsou úplně blbý. Je už šibe. A to bude stačit. Pavoučku, já tě viděl. Tak teď se zase spavnu.
Jako kdybych to nečekal. Nechoď ke mně. Negře jeden. Koukej se. Co jsem nebyl. Tady to byl tamhle ten. To byl tam ten, vidíš jo? Jdi po něm. Po mně ne. Jen pryč. OK, tak prej nepůjdeme na moby, protože se tam moc nespavnujou, jako to musím uznat, je to malinká procha, že jo. No teďka to tam spavne kostlivec, já to vím prostě. Já to znám. Tak, tady začnu, teďka se budete mít timelapse, takže já jdu kopat ještě, takže třeba na timelapse. Found my place, and it's me on top of the world. I am King Kong, drop the gate. I hear the chariot coming today. I am King Kong, I'm King Kong, I'm King Kong, I'm King Kong. Everybody get up. I'm King Kong, beat my fist in chest. I don't feel the pressure, show the world the best. I endure the pain, let the gorillas out. OK, takže máme přesně stack koblu. Jsem to krásně vypočítal, uděláme si slaby. Tady bych mohl taky udělat tak. Slaby. Jak to mám, já to mám rozházení takhle. Tak. Tak, super. Máme 2 stacky pomalu a teďka asi počkáme na den. Já si tady ještě pokácím stromy. Tak. Teďka jsme ten skyblock už trochu aspoň rozehráli, už to bude lepší. V příštím díle bych chtěl udělat farmu, protože nevím jestli v dnešním ještě, ale chtěl bych udělat boneely a nevím jestli to víte teda. Tak když boneelem dáte jakoby, protože jsem chtěl, když dáte boneal na zem, tak vám vlastně na hlíně vyroste ta tráva, s který můžete mít semínka a takovýhle věci. No, semínka vlastně hrou, že jo, a pak logicky si z toho uděláte ty chleby. A to by byl další zdroj, ale asi největším zdrojem budou ty melouny prozatím. Vyroste tam ještě ne, ale už to tam, už je to jakoby připravený, že už to vyroste. Připravený, ty vole, jak to mám říct. Víte, co já tam jdu, protože tam jsou teďka zombíci, ze kterých nic se si moc nepadne extrémně, ale nevadí. I tam je kostlivec, tak to bude super, to bude super. Hej, zombiku, ten zombik vidí hodně na dálku teda, jako, protože poměrou teda jsou docela ještě ve velký dálce. Čau zombiku, no už na mě nemáš, no, já jsem lepší prostě. Jako kdybych to neříkal. Teď ještě tamhle to šulina. No to nezabiju. Ne. Ne. Jdi zpátky. Pojďte. Ble, to nejsem já. Blik. Hele, už jde po mně zombík, tak já si počkám. Kdo si počká, ten se dočká. No ale počkej, oni tam přejdou, tak já jim tam udělám. Já budu hodnej, já jim tam udělám tu. Jo, schoď to. Tak ten se trefil. Jo. Neschodil zombika. Rychle. To proč tady už není most. To je v háji. Tak to je v háji, tam nejdu. Ani náho. Ne. Ne. To ne. To je špatný. Tref si mě, blbečku, tref si mě. Kuk. Nemáš co? Pojď se sem. Jo. No já jsem mrtvej. To prčic. Já jsem zapomněl, že on to může přeskočit. To je v háji, musíme vzít věci. Pojď. Tadám. Dělej. Spadni. Skeliku. Spadni, hajzle. Jo. A teď jsem přišel o meč. Ach jo. No nic nevadí. A ještě vostak toho, no tak to už mě naštvalo. Tohle.
Ach bože, to jsou hajzly, to je nemožný, to není možný. Ne, nemožný, ale není možný, já jsem blbý. Creeper, no tak ten mi tady teda chyběl. Jsem úplně zapomněl, že on to může přeskočit, že on tady má ty se... Uhořu už, ne? Jak tě může bavit žít takhle? Ti skřípou kosti, jestli tě, už uhoř. No, řadi tak, blbečku. No skoč dolů rovnou, to budeš mít lepší trápení, ne? Pohodě, dělej, no, jestli nechcípneš. Ok, on se má dělej. Super, kosti, musíme schodit toho creepera. No jestli bouchne, tak je to v háji. Čau creepere. Bouchneš? No ještě chceš na držku? Od Mastera Kerve, ten ti randa. Jsem dělal 5 let kung fu. Spadneš. Jsem to říkal. Neposlech. Tak já jdu pro bouny, ale rychle. Teda pro bouny, ale... Dělej, ježišmarja, já jsem zavodil. Dobrý, super. A tady to, doufám, že tam něco nebude. Já se tady vemu ty. Tady jsem byl minulý schovaný. Ach jo. This is my screech. Já nevím, jak se řekne anglicky screech, tak jsem to řekl takhle. Tak, hop. Neudělal jsem teda, já už nemám krumpáč, tak proto jsem to nevykopal. Je taková mini mob trapka, která ani není mob trapka, ale to nevadí. To je mob trapka, která není mob trapka, to je divný. Ježiši, tam jsem to nechtěl dát. No a tady se budou spawnovat už o 106. Zas mi hoří strom! Já to nechápu prostě. Já tam rovnou doletím, jestli tam nemám nějaký... Proč hořej, ale? To by asi dělat ta láva. A ty to předtím nedělala. Co aspoň půjdeš už. Jebať. Nebo člověk, já se to tady teda dostavím, protože jako to nechci. To se mi nelíbí tohle. To je jako, kdo to dovolil, jako aby to tady hořelo? No, ještě od toho chytnu. Ne. Tady to vytěžím. To dám. Jo. Jsem pán. No, hořely mi 2 stromy, já mám 2 saplingy. Ej. Ale dobrý, no tak mi hořely 3, ale to nevadí. Tady přidám. Tady přidám ještě. Já mu ještě přidám. Au. Ach jo. Víte co, dáme si jednu břízu. Jo, to bude super. Dáme si břízu. Dáme. Tady by to ještě chtělo torčky, jsem si... Tak jedna torčka, ok. Torčky znamená torčka. Já jsem si měl vzít... Tak ještě jednou. Ježišmarja. Já jsem na to vyskočil. Ok. Vezmu si dřevěnej a jdeme zpátky. Počkej. Tak, a jdeme. Tak teďka jdeme. Ježe, já se tam mohl dát ještě ten koblo, tak kašu a to. Ach bože, já vůbec nevím, jak dlouho natáčím, ale až tohle dostavím, tak počkám asi na noc a uvidíme, jestli se tady budou spawnovat. Ale jako budou se tady spawnovat, to je logik, protože už se tady spawnovali i předtím, takže proč by se nespawnovali teď? Tak. Ne. Jsem tak. 2, 3, 4. Já se zabiju normálně, já skočím dolů. Aspoň se mi doplní jídlo. Cheater. Ne, já se starat, až takhle cheatovat nebudu. Možná. Ach jo, tak jo. Tady. Ne. Pane bože. Tak a tak. Pop. A to já si myslím, že to asi nevystačí, ale to je jedno. Si natěžíme ještě trochu a nebo to nechám na další díl.
Fakt netuším, jak to bylo dlouhý, jo, jako dohromady to video bude dlouhý 40 minut, ale já to ještě nemám sestříhaný. Takže to bude mít asi, nevím kolik. Za 20 minut bych byl rád. Hodně. 20 minut to je takový ten průměr. Pro mě. Pro mě, to se rýmuje. Ne. Dobrý, super. Tak jo. No, nevystačí mi to ani náhodou. Tak jo. Jak to nevystačí, jak já se ještě trochu rychle půjdu natěžit, protože přece jenom to tady už takhle nenechám. Ještě jeden, tak to tady takhle nenechám. A to tady ještě rovnou vykopu tyhle ty. Tak já rovnou to tady takhle doplním, jo. Jo, zase jsem nedržel shifta. Prostě já teďka hraju Hexit, tak zapomínám prostě držet shift. Ale ta bříza už rostla. Jaká rychlá, ne? Tak jo, já jdu ještě natěžit asi tak... Kolik tak dáme, tak 30. No, ale udělám se nejdřív jiný krumpáč. Takže timelapse number 2. Found my place, and it's me on top of the world. I am King Kong. Drop the gate. I hear the chariot coming today. I am King Kong. I'm King Kong. I'm King Kong. I'm King Kong. OK, máme 30 přesně. Tak a rychle... Než bude noc. V příštím díle si tam ještě uděláme strany, aby mi ty mobové nepadaly moc. No, kromě pavouku, že jo, ty to přelezou. Tak aby mi nepadaly dolů a abych taky já nepadal dolů šampuru, protože já na to mám. Já na to mám, abych dolů skočil, jako ne na schvál, ale prostě bych dolů spát určitě. Mně by to bylo úplně jasný. Tak, pokácíme stromy a doufám, že bude noc, a jestli nebude, no tak asi dám střih, jenom abyste viděli, jestli to funguje. Nebo jako fungovat to bude určitě, ale kolik se jí tady bude spavnovat třeba. Jestli vás to zajímá. Jinak moc děkuji za shlédnutí u této série, mám tady 20, u prvního videa už mám 20 shlédnutí, za což vám moc děkuju. A je to super, že tolik, no tolik, že jo, ono je to málo, že jo, ale... Na začátek dobrý. Na našem kanále máme s tímhletím asi nějakých 14 videí, nebo tak nějak myslím. Což už taky není zrovna nejmíň. Tak, super. A já si asi ještě udělám sekírku. Jo, udělám si sekírku, protože jako tohle je nuda. Takže stačí 2, protože tam mám... Tak je. Tak a jdou se pokácet stromy. Takže jako první teda si mám tenhle. No a najednou je to úplně krásně rychlý. Tak já to asi nechám, ať to upadá samo. No zrovna mi spadnou přímo do náruče. Tak máme břízový, který je jakoby... No jako ne. No i když v nějakých ohledech je hezčí, je to světlejší vodost, no. Tohle je tmavší, tohle je světlejší, tohle je tmavší, tohle je světlejší, bla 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 bla. A z té břízy mám dokonce až 7, takže dám 3 kouly uděláme. Tak. Uděláme takhle 3 kouly a tady s tou dáme 2. Jo. Už to mám vymyšlený, tady to je takovýhle krásný světlý a tady takovýhle tmavší trochu. Tak, to dřeva máme jakože fakt už dost, toček máme pomalu 20, no 20 už máme celkově. Když to vynásobím, doufám, že nám spadnul aspoň jeden sapling z toho. Snad spadne aspoň jeden. Jo, tady je, super. Super, teďka už to nechám upadat. Tak jo. Tak, máme to dost. Jedno, hop. Akorát bude poměrně dlouho trvat, než seženeme, ale... Ne, budeme spát, to prčic. Aspoň, ale bude trvat docela dlouho, než seženeme asi železo, no, asi. Když seženeme železo, jak to potrvá dlouho, protože ono to padá ze zombíků. A musel bych mít
teď nevím přesně kolik, jako aby se dala něco s tím fakt jakože udělat. A už začíná noc, tak uvidíme, jestli se tam budou spawnovat. No to je jako, zase tak extrémně z toho nespadlo, ale další. Tak jsem to řekl, a ono spadlo. Akorát mě to mrzí, že tady spadnul jeden dolů. To mě mrzí u té břízy. Dáme to snad upadá. A já se to radši stoupnu, kdyby. Spadni. Tak nic. Když nechceš, já to kašlu. Tak jo. To nechám přepít, tady to si vemu a dám si to sem. A uvidíme, jestli se tam budou spavnovat. Asi rovnou, já mám asi malý, jo. Asi mám tak 13. Dej, načti se. Pavouk, už tam je. Tak, super, pavouk. Já nevím, jestli na jim tam nevadí ty světla tam na konci. Jsem měl možná dát pryč. Asi to... koukejte na to. Takže funguje to. No funguje to úplně úžasně. Vidíte, kolik jich tam už je? Krása. Já tady zničím tyhle ty torče. Proč jsem ne? Ježi, já si nevzal, já nemám meč. No to je problém. To je větší problém. To je hodně velký... teďka bude nucený střih. OK, omlouvám se za nucený střih a musíme si rychle... No to je konec. To je konec, oni mi sem vnikli. No tak tohle lidi... Jakože... Tohle je konec. Vidíte to, kolik jich tam je? No jako... Jako vážně? To není možný. Jako lidi, za tohle se vám fakt omlouvám, ale jako tohle by nešlo. Fakt se vám za tohle omlouvám, co jsem právě teďka udělal, ale to by jakože fakt nešlo a byla to moje blbost, že jsem tam vůbec šel. Fakt se vám omlouvám úplně za všechno, co jsem teďka udělal. A já tam prostě musím ty torčky dát jako pryč a hlavně musím dát větší zábranu prostě. Protože jak se můžete všimnout, oni mi sem vnikli zombíci, on ještě do nedru šel a zabil mě, takže jako to je fakt blbý. Takže já si asi vemu, určitě si vemu, nevím kolik tady to bude, 6, 8 a musím jim tam prostě to zadělat, prostě to takhle nejde. Jako já jim tam dám ještě ty torčky na konci pryč, tady ty jim dám pryč. Takhle, tady ať se spavnou, klidně to mi jedno. Tak, ale udělám jim zábranu třeba někde tady. Takhle to nepřeskočej, jo, počkat, takhle. Skočí hráč tohle? Skočí, ale chybí mě ještě to. Já jsem myslel, že to je Enderman, ten portál, no to tak vypadá. Naštěstí jsem nic u sebe neměl. Jako důležitýho hodně. To už není nahraditelný třeba. Tak to jsem u sebe naštěstí neměl. Už podle mě bude stačit ještě teďka jedno. Tak jo. A já teda tady ještě hop. Tak to tam ještě udělat, jako já se jako mluvám za ten peaceful, ale prostě jako to by nešlo přežít tohle ani na 50. pokus, protože já jsem neměl meč. Takže já si myslím, že tohle už by na ně asi stačilo. Pro jistotu udělám i tohle. No a teďka už si zapnu ten trans, dám si to na easy asi, protože to bylo těžký. A já si to dám teda na easy
Já se s vámi dnešního videa teda loučím a u příštího videa, který bude, doufám, ze Skyblocku. Čus!